není nic dobře nebo špatně. Není nic, co by mělo být jinak. Tak, jak je to teď, je ten jediný a správný bod, ze kterého můžeme vyrazit kamkoliv dál. Nejenom, že jsme všichni unikátní, ale jsme také všichni stejní. Máme řadu podobného. Jenom o tom nevíme. To, co určuje tvar našeho života, jak ten život jako vypadal, když se za ním ohlídneme, jsou vztahy.